se tak zvedlo, že jsem tady čekal, že budou první. Znamená Cčko prostě po odchodu Pavla Kukola mladšího, že to dostane takový směr, takže to je taky pochvala k Cčku. A vlastně to je u Ačka teda, že jsme s panem Ladišem to nějak pořili. A když jsme na tu třetí ligu, tak jsme si říkali, že kádr, co tady dostane, ty naši lepší kluci a dostat Brovka, co tady byla, co trénovali s panem Mazurou, tak jsme se viděli někde v rovných příčkách třetí ligy. Bohužel to pak je pravdou, pak už pan Mazuro neměl ani s kým trénovat a hrát, protože hráčů bylo málo, jak našich, tak Brováku. Co se týče Bčka, nebudu nějakým způsobem říkat nebo zmiňovat nějaký počty hráčů, protože to nějakým způsobem, jak říkal Michal, propojený s Ačkem, pojmeme vesměs dohromady, protože Zbrojovka chodila vždycky až na zápas nebo na předposlední trénink nebo na poslední tak. Co se týče Bčka, tak samozřejmě výsledky nebudu nějakým způsobem hodnotit, samozřejmě se musíme se na ně na jaře navázat. Co je důležité, co je celkem hlavní, z čeho mám aspoň já radost, že se podařilo tam zapojit celkem stabilně do kádru 5 loňských dorostenců. Nahradili ty, kteří tu osu mužstva tvořili na jaře, jo, jako byl Pechyč, který teda buď byl za Ačko, nebo posledně byl zraněný, Šulík, který odešel na hostování, Adam Lisický, který víceméně už se přesunul do Ačka, včetně i Martina Matouška, který nám teda vypomohl asi ve čtyřech zápasech, těch bodů mohlo být i víc, nicméně ty ztráty byly s mužstvama, s kterýma se tady ti mladší a neskušenější ještě asi těžko někdy můžou srovnat, protože to byly silové manšafty někdy na těžkém terénu, kde prostě se ta jejich rychlost a i lepší technika s míčem samozřejmě ztrácela a tudíž to byly remizové zápasy a nějaká ztráta. Z toho mého pohledu pro mě Rarky zklamání, za prvé to umístění a za druhý ten, musím říct, že ten tréninkový proces, který tady je, že jo, my tady trénujeme pomalu s 30 lidima v červencu, v srpnu a přijde listopad a jsou tady 4, jo, takže jsem nepředpokládal, že by ty problémy, jaký jsou třeba, co říkal u 19, že ti hráči opravdu už tady mají, dávají přednost té škole a dávají přednost práci, brigádě, když tomu tréninku, a to mě to strašně chybí a nejenom mě, já si myslím, že ta třetí liga už je taková soutěž, že opravdu ty 4 tréninky v tom týdnu, že jsou opravdu nutné a to bohužel u některých hráčů to nedokážeme docílit a tím pádem jsme ztráceli body. K té spolupráci se Zbrojovkou, já si myslím, že tam nedá se říct, že by nám nevycházely vstříc ty možnosti taky omezený, ale zase se dívám na ty kluky, kteří přišli a myslím si, že by se měli v té Lišni o to poprát víc a to mě tady chybělo. To jsou ty hlavní příčiny, které vlastně zapříčinilo to, že jsme vlastně předposlední a těch bodů máme opravdu málo. Ale já říkám, je to sice fráze, že se zajíci počítají až po hodnu a my se musíme zase na tým zamyslet tak, jak jsme se zamysleli nad každým zápasem, nad každou sestavou, kdo přijde, kdo nepřijde, koho postavit, koho nepostavit a je potřeba, aby jsme se dělali dopředu. Dobře se nachystat, dobrou přípravu začít a vybrat opravdu tu osu, aby tady nějaká byla, protože se nám to ta osa vůbec nepodařila vytvořit. No a Michal už to říkal, že jo, taky hodně, ta příčina toho taky byla, že ti, na který jsme si mysleli, že to zlišňáci, že potom, že se nám zranili, že jo, to ještě že jo, Ruda, ještě navíc. Takže jsme se s tím rvali, jak se dalo, ale říkám, nedá se nic dělat, ten život není takovej, je potřeba znovu se za tím zamyslet, dobrý, kvalitní tréninkový proces, nachystat to tady všechno a zachránit to.